Takže čauky lidi, já vás vítám u prvního videa, ne u prvního, ale u haulu. Jsou tady sice 4 věci, takže to je takový mini haul a jdeme na to. Takže jak už jsem, takže tady mám Titan už jsem měl nový gel a mě už došel, nemohla jsem ho najít. A byly ve velké velikosti, tak jsem mamce řekla, jestli neviděla takový menší a řekla mi, že jo, takže chtěla jsem zkusit takovej zimní, ale ten už tam nebyl, byl tam jenom Titan, který už jsem měla, ale to nevadí. Takže moc dobrý, je to vlastně mandlové květy, to jsou, takže a voní to nádherně teda, takže tady. Pak tady máme tohle jsem koupila, ty 3 věci jsem koupila v DMku, Olympii jsme dneska byli. To labutěnka s hedvábím, trojuhelník. A je to vlastně Nice Cosmetic, je to takhle růžový, protože já už mám, já jsem měla takový z kokosu, jenže to jsem mi někam zašlo a tady mám tady to je takový trochu tvrdší. Jsem si říkala, že tady to by se mi hodilo, že úplně a nakonec si to spolu i rozbalíme. Pak odbytky, viděla jsem poprvé tady ty borůvkový, jsou moc dobrý, už tady mám jenom takhle tady. Že? A pak v Olympii otevřeli nový obchod, jsem ho tam teda viděla poprvé, z Bubble Tea a vlastně to je od značky Bubble Flea, vlastně, takže čte se to, je tam napsáno B-U-B-B-L-I-F-I, takže tak nějak tak. A je to tam dobrý, můžete je koukat, jak vám to dělají, můžete si tam ty kuličky různě namíchat. Mají tam hlavně ještě vánoční, jakože zimní, takovou vánoční. A já mám mango a marakuja a borůvkové kuličky. Tady to takhle máte napsanou tu značku a máte takhle různý. Můj brácha má jiný, ten si vzal, nevím teďka co. A tady takhle, k tomu tam máte i brčka v tom. Máte tam i, kdybyste chtěli ubrousek, máte tam i zrcadlo, takže si tam můžete klidně vyfotit. Takovéhle růžové. Já se bojím to tam. No a chodím to tam. To je poprvé, co jsem takhle měla odvahu jen takto. Takže takhle to vypadá a jdem na to. Já tam miluju ty kuličky, ale můj brácha si je tam nedává mladší. Jsem ochutná jenom to pití. Je to docela dobrý, a hlavně si tam můžete říct bez ledu, s ledem, kolik ledu a můžete si tam dát i, máte tam i matcha, to jsem chtěla ochutnat, to ochutnám příště. Vždycky jsem chtěla ochutnat matcha, to zelený. A teď jdeme ochutnat tu kuličku, jestli to má stejný jako v galerii. Je to takový lepší, takže určitě doporučuju. Neříkám, že to je úplně lepší, ale je to tak na stejno. Takže je to jinak dobrý. A ještě jsem vám chtěla říct, že budu dělat i room tour mého pokoje a room tour obýváku a pak ještě room tour koupelny. A pak si brácha koupil Popstarty, protože on je mladší, takže on ani o tom nevěděl, že to je kalinovo pití. A dal mi vlastně ochutnat už. A pak jsem od něj měla ještě takhle skleničku plnou toho. A bylo to moc výborný.
bylo to broskev a vanilka, je to vlastně takovej. A vlastně je to broskev a vanilka a už v názvu tam máte tea, takže to je normální čaj a tady už je brácha, takže on vám taky může říct, že to je Popstar Tea, je normální čaj, broskev a vanilka a on vám to může i přinést, tak budeš proto. Tak a my si zatím rozbalíme tohle. Já jenom zavřu dveře. A dneska jsem ještě byla ve škole, takže stejně. Tak a jdeme na to. To je vlastně tak tady ten. A vlastně to mám tady to poprvé, tady je to tady příjemný. A ještě jsem vám chtěla broskev a vanilka. No, to se říká. A vlastně takhle to máte ze zadu a ze předu tam je prostě takhle Popstar Tea. Vidíte obráceně? No a vlastně tady je základem Popstar Tea, je výluch ze sypaného čaje, do kterého jsme přidali přichuť broskeve. Svěží chuť doplňuje dotek vanilkové příchuti. Jedná se o produkt, který je vhodný také pro vegany. Tenhle čaj je opravdový kalin. Podílej se na vyvážení chutě a designu jedinečného obalu. Tam je ještě pak něco takhle tady. A brácha se vlastně taky kupoval to bubble tea. Já už to mám tady. Ještě ten už to vypil a nevypil, ale jenom kousek. Já se s váma budu loučit a měli byste si takovýhle koupit tady tu labutěnku s hedvábí. Možná ta bez toho hedvábí je lepší, ale já jsem tady ty labutěnky nikdy neměla. Já mám poprvé labutěnku, to je moje první labutěnka. Vlastně takhle to tady máte. A tady zezadu máte takovou to, kde si takhle pak dáte na ty prsty. Normálně se něco dá takhle. Takže to je výborný, doporučuji a já se s vámi loučím a u dalšího videa. Ahoj!